Matějič, kompodrem Martin Čák. Tady budou rozhodčí pro tento duel Zuzka Matoušková. Vše připraveno. Ring volný, prvé kolo. Červeného luza BC Brnou Ivan Martiš z Moesk s Trnou, 43 let. Jeden zápas, jedno vítězství a trénuje jeden rok. Dámy a pánové, můžete si zakoupit tričko a z každého trička je 30 korun na dobrý skutek, takže i tímto můžete přispět do kasičky dobrého skutku. Takže pokud si zakoupíte tričko fanatické strany boxu, které je přijde do Koáje, přispíváte 30 korunou na dobrý skutek, takže díky. Sekundární z ringu. Ring volný pro druhé kolo. Gracias.
a pánové, modré trouby. Boxer vedoucí v Brně Martin Žák, 42 let, boxerský klub Michal Kůvka. Také stejně jako jeho soupeř, jeden zápas, jedno vítězství, dva teda neporažení boxeři. Dva půlroku se připravuje boxerské ringu. Po to provokání užít si to, zatím to vypadá, že se to užívá. Víme, jak to bude na konec tohoto zápasu, protože nás čeká za malý okamžik třetí kolo. Volný, závěrečné třetí kolo. Tak velikou pozval ještě Dalina Táborského, aby nám předal cenu této táborující. Dámy a pánové, tento zápas skončil velmi těsně. 2-1 na body. Toto utkání vítězí za MOES SRO Ivan Martíš. Byl to velmi těsné. Ceny bude předávat za Daniel Táborský, pětinásobný mistr České republiky, třikrát v mužích, jednou v kadetech, jednou v juniorech.